A přeji vám všem, ať se vám daří, ať se vám to všem podaří a jeden, dva, tři, tři vyhrájou, ostatní ne, ale já myslím, že to bude dobré. Takže první ročník u nás městu je zahájený, tak můžeme krajet cibulí a začínáme. Letos máme 7 týmů. Minulý rok bylo 5, letos 7, když tak bude přibývat, tak asi už to nebudeme stíhat připravovat, tak uvidíme. Místa je dost, no ale lidi taky asi se nějaký najdou, takže poděkování lidem, kteří se o to starají a zatím to funguje všechno. První změna je, že je o dva týmy více a druhá, že náš tým se jmenuje Hájov Hukvaldy a ne Hukvaldy Hájov. Loni jsme byli hasiči Hukvaldy a Hájov, ale letos maso vyrostlo na Hájově, tak jsem to teda přejmenoval na hasiči Hájov a Hukvaldy. Šéfa jsme si teda ještě nezvolili, jsem šéf hasičů, ale myslím, že šéfkovou máme Janu, ale ona se straní, nechce dělat rozhovory, takže máme paní Kolombovou šéfovou. Dívám, že tady musí být velký silák na to, na míchání. Jo, tak Jirka je fotbalista, hasič, bukvalský hasič, míšanský hasič, hajovský hasič, mistr, ukaž tričko. Dívejte se, tady máme, jaké lidi máme tady. Mistra, skoro mistra České republiky, hasičského sportu. Máme tady jednoho loupajícího, nekonečně loupajícího, už tady loupá. Ve dvě hodiny to budu mít. ve dvě hodiny to bude mít. Už dvě hodiny loupat Jeff, tak a další dvě ho čekají. Myslím, že máme šestekačku. Minulý rok jste byli teda? Byli. Jak se dopadli? Bohužel jenom druzy. Jelikož byla porota neadekvátní. Byl to sam vegetarián. A jaká je situace zatím? Takže základek se dělá, jo? Ano, zatím cibulka. No. Hlíby máme nasekané tam v pytlíku a konečně jsme vychytali výšku ohniště, bo máme vysoko ten kotlík, takže už to žhne a tím, že máme hlíbu a ne maso, tak nepotřebujeme tolik času, takže to bude akorát. Pěstujete si sami? Ne, to zařídilo makro. Takže makrácká hlíva, no to jo, je žádná přírodní. Musela mnohem dřív zasadit a bydlím v bytě, tak nevím, kde bych to měla, jako. Takže makro. Proti tomu minulému třetímu místu, inspirovali jste se něčím, abyste třeba to vylepšili? Minule to bylo dost na punk, dneska mám vylepšenou recepturu, všechno koření nachystáno, takže doufám, že to bude mnohem lepší. I ta chuť, i všechno a máme toho hlavně víc. Tak jak se těšíte na guláš? Moc. Už jste ochutnával nějaký nebo ještě čekáte? Ne, čekám, ještě čekám. A máte nějakého favorita? Ne. Nikoho neznám, takže ochutnám všechny. Tak jak je to s tou manažerkou? Tady paní Petra Tudová. Manažerka a mluvčí týmu. Mluvčí týmu, ale ne, takže si mluvčí. Ona mluví hodně, no. Já mluvím hodně, ale blbě, takže nic. Byli jste minulý rok? Ne, no nic jsme nebyli. Takže poprvé? Poprvé. Vyzkoušeli jste minulý rok guláše? Tak jo, nezbyli. Ale tady jsme nebyli. Takhle. Nezbyli, já jsem tady byla, nezbylo. No. Letos si myslím, že uspokojíme všechny lidi, protože v loni začali přicházet po jedné hodině a během 15-20 minut bylo po guláších, takže letos jsme udělali náš právě hasičský guláš, který jsme připravili včera. Samozřejmě je to nesoutěžní guláš a ten se bude podávat už kolem 12. hodiny, takže... To je náš hasičský, zatím tam nemáme maso, aby se nerozvařilo. To je ten nejlepší. Takže to je ten nejlepší? Ano. Bohužel nesoutěžní? Nesoutěžní, ale nejlepší. A může tady vzniknout nějaký takový, že by lidi ho zařadili do soutěže, když bude ne, dobrý? Ne, to je mimo úplně, nebude ani bodovan porotou. Vůbec ho tam nepustíte do soutěže? Ne. Takže pokládáme, že ho prodáme, než bude vůbec vyhodnocení. Přesně tak. Jo. Co tady máte nachystáno? Budou hamburgery a grillované klobásky. Budou, jo, burgery, klobásky, to je všechno. Samozřejmě ještě máme klobásky a oproti loňskému roku jsou nějaké burgery nachystané, tak si myslím, že letos budou všichni spokojeni. To je pro práci toto. Autor?
Všichni tři. Tak to se dívám, že tady jsou adepti na založení Burger Festu, jo? No, ono se to tak postupně jako vyvíne, ten Gulaš Fest. V Food Festival spíš tak si myslím, že to bude pokračovat. Letos jsme dali maximální množství 25 litrů, což je takové asi optimální množství. Aby někdo si tady neudělal svoji akci z toho, že by se někdo uvařil 100 litrů guláše, má připravený krásný obecní areál, stany, hudbu, všechno připraveno, tak ať je to víceméně, ať je to prostě hasičská akce a jenom pro ty soutěžní, protože nikdo nepřijde soutěžit, aby si dělal 100 litrů guláše. Většina, co jsem se tady bavil, tak většina stejně je tady pro radost a aby ukázali, že něco umí. Počkej, ty už děláš porotu nebo co? Ne, já jsem špion. Sledí dochucování? Ano. Ještě vylepšování, jo, nějaké? Ne, to je už jenom zahušťujeme. To je plán. Kupalcké, jdem se podívat. Jdem se podívat, co se mezi tím událo. Ty jsou vůní to. A zamlžím čočku a hned to bude vidět. Tak to už vypadá jinak. Za chvíli můžeme prodávat. Takže... Jo, fakt. A znamená to, že... Maso skoro měkké. Takže můžu zajít zavolat lidi. Jo, jasně. Se sbíráš podklady pro basničku? Aha. No to mě... Zelenáči se jmenuje. Zelenáči? Jo. Kdo to je ta podpora? To je rodina. Jako manžel, no manželka ještě ne, ale... Kyně a děti, no. Takže oni přijeli jenom jako podporovatelé, nebudou do toho kecat? Možná potom budou prodávat. Nemají si. Takže do přípravy nejsou ani vyštění. Když neváří, tak nemůžou kecat. Ne? Dostanou ochutnat? Jo, to jo. Už pomalu se blíží konec prvního, protože v loni to byl nultý ročník Hukvalského hasičského gulášfestu, takže za chvilku bude konec prvního ročníku. Po roci, jak jsem se díval, dokola budou tady všichni, nebo už jsou tady všichni, guláše jsou asi taky pomalu dovařené, takže si myslím, že můžete si chodit, zkoušet guláše a my, tak jak jsme psali, podívám se na kostel, takže přesně o půl druhé nebo těsně před půl druhou uděláme vyhodnocení, takže všichni, kteří jste přišli a určitě ještě další občané, lidi, kamarádi, přátelé, návštěvníci, turisté přijdou, tak si myslím, že nás tady bude ještě více, takže můžete si jít pomalu zkoušet guláše od 7 družstev. Máme tady dneska 7 soutěžních týmů, jsou tady z Ričovic, z Rychaltic, z Lesa pod Kazničovem, z Dolního Sklenova, z Ostravy a z Rychaltí z jeden tým a z Hukvalda z Hajova, takový skřížený tým. Takže máme tady 7 družstev, takže zkoušejte guláše, jeste, píte, horujte, pivo máme, burgery máme, klobásky máme a těsně před půl druhou uděláme vyhodnocení. To znamená, že každý tým musí nachystat 3 guláše pro porotu. To jede na dračku. To jede na dračku, tady máme dokonce si čárkujem, kolik jsme prodali, takže jde to. Nejlepší. A jaký máš? Hlivový. Výborný, mám vegetariánský a teda... A jste vegetariánka nebo? Ne, nejsem. A máte v plánu vyzkoušet všechny? To asi ne. Takže vážení poroci, my vám budeme nosit vzorky gulášů, kde budou napsány nebo nebudou. Prostě my víme, odkud to je, vy to nebudete vědět a vy budete hodnotit. Vy budete hodnotit barvu, chuť, kvalitu masa, konzistenci a vůni. Budete to hodnotit škálou od 1 do 5 bodů. Až to ohodnotíte, tak naše hostesská Lucka, která je naše nejschopnější hasička z Hukvald, tak vám to odebere a sečte to a podle toho vyhodnotíme nejlepší guláš prvního ročníku hasičského hukvaldského gulášfestu. Tak poprosím po roce, zkoušejte, máte vzorek číslo 1. Nevím, který to je, Lucka to akorát ví, Ivoš to ví, Petr to ví. Ano, dobrý, výborný.
A jaký jste měl? Hasič. A chutnalo vám teda? Kolbasa nám chutnala taky. Tak vypadá, že ještě radím se vrací ke vzorku číslo 1. Dobrý. Jo, jako snažili se určitě všichni. Bylo to těžké se rozhodnout. Ano. Jo, jako když člověk opravdu chce zkusit. Tady to si myslím, že rozhodla se proto, že bylo hodný. Byly v tom nějaké zásadní rozdíly, nebo? Určitě. Jo? Určitě, koření je vidět, dají barva, že každá je jiná. Přesně tak. Jo, to je vidět, že... Že to maso bylo v jednom případě tuhle. Ano, jo, ano, přesně. Další věc je, těžko hodnotit hlívu jako maso. Jasně. To je velký problém. Ale určitě je dobře udělaná. Děkujeme všem 7 zúčastněným, kteří se zúčastnili, a vyhodnotíme první 3 nejlepší guláše prvního ročníku hasičského hukvalského gulášfestu. Na třetím místě se umístil tým číslo 5. Což jsou sousedí. Na třetím. Nevadí? Takže Petře, gratulujem. Libore! Kde je Libor? Kde je Libor? Máme Libora? Kde je druhý? Libore, jsi třetí. Libore! Libor! Libore! Jsi třetí, pojď sem. Sousedský guláš. Přišli, získali třetí místo. Blahopřejeme. Takže na druhém místě tým číslo 1. Odvaha nám nechybí. Kamarádi z Fričovic a Marta, vedoucí z jednoty bývala. A krásné druhé místo. Tak gratuluju. Děkujeme. Mají mezi sebou nějaké zběhy, kteří v loni byli v jiném družstvu, ale to nevadí. Jsou to sestry, je to v rodině, takže blahopřejeme do Fričovic, děkujeme za účast. Odvaha nám nechybí. No a na prvním místě je družstvo, které tady bylo v loni. Je to tým číslo... Duté hlavy s tvrdou játrou. Takže nám pískoř, Zeťa, Lukáš. Blaho přejeme, vloni druzí, letos první. Příští rok vás vezme, to není jako, děkujeme. Takže gratulujeme kamarádi, děkujeme za účast. Jo! Takže nejlepší starší guláš, žluté hlavy, s tvrdou játrou, děkujeme. Tak jaká je tady nálada? No, nálada je výborná, samozřejmě. Jsme spokojení. Když se sejde dobrá partie, co je lepší? Všechny týmy byly skvělé. Já si myslím, že tam šlo jenom osetinky chuti. Jo, ale jako jsem rád, že to takhle dopadlo, že jsme vyhrali. Jako dali jsme si s tím trošku práci, snažili jsme se a doufám, že to máme zaslouženě teda. Ale samozřejmě přál bych to i ostatním týmům. Ono vykostí 4 psy. Jo, 4 srny není jenom tak vykostit. Patky rychle! Guláš! Neříkal jsi sír, ale guláš! Jele, Jano, ještě na moment. Hajo, rychle, hajo! Dabij telefon. Bereme z pozice zahraničních týmů. Jak se Fričovice dostali na Hukvaldy, na Gulášfest? No, já jsem se dostal až z Fritku. Až z Fritku? Jo. Takže říkám, oni mi je koupili za těžké prachy. Jo tak, to je ten koupený hráč vlastně. Jo. Ano, ano. Bo oni neumí ukoření, tak já jsem to vzal za něj. Tak jak se ty Fričovice dostali na Hukvaldy, na Gulášfest? Jako jak? No tak jsme tady byli, oni se omrknout, ale to jsme si to řekli, že to tady zkusíme a uvidíme, no. Jak to tady dopadne? Máte pocit z toho druhého místa? Může to být lepší, ale potěšilo nás to. Konkurence byla veliká. Zapracujeme na příští ročník.
A byli jste tu i minulý rok? Já jenom, já jsem zběhla od sousedovic týmu a rozšiřujeme na řady, aby jsme to měli tak nějak pokryté, kdyby někdo nemohl. Takže zeptáme se na stupních vítězů potom, jo, co tam bylo. Jo, jo. Dobře. Nevím, které koncerty jsme vzali. Susedce. Maďarský, anebo ten debrecínský. Sused od rána hledá psa. Tak nevím. Valašská směřka za pes. Jaký máte pocit z toho třetího místa? Vynikající. A byli jste tu i minulý rok? Ne, minulý rok jsem tu nebyl. Takže to je vaše premiéra. To je naše premiéra tady s panem sousedem, Petrem Navratem, který zrovna přichází. No, máte nějakou tajnou přísadu? Dáváme do toho veškerou pírí a péči a lásku. Doleváme dobrým hovězím vývarem. Doleváme a maso děláme, jako maso bereme z klíšky popravdické gulašové. Takže to je tak, jinak takové už ty jemné nuance, to už nebudem prozrazovat. Máte nějaký speciální recept? Ani ne. Ten, to je takový, zkušenosti, jak se říká, hospodský, klasický hospodský hovězí guláš. Komu fandí? Tam tomu pálí mít.